schopni zaznamenat. Věc, která je poměrně čerstvá, která se odehrála někdy v minulém týdnu a která se týká zpřísnění podmínek pro kontrolu nabývání a držení zbraní a střeliva, které toto nařízení nebo tato směrnice vyplývá z návrhu, který má Evropská komise, který by se měl samozřejmě stát součástí toho legislativního procesu v rámci Evropské unie. A já jsem si tedy vás dovolila požádat o zařazení tohoto bodu na dnešní jednání, protože včera, když jsme tady projednávali zákon o veřejných zakázkách, tak tady opakovaně od paní ministryně zaznívala slova i od některých dalších řečníků. Tak a zase nám něco Evropská komise nařizuje a nám nezbývá nic jiného. Kolegyně, kolegové, já prosím o klid ve sněmovně. Nám nezbývá nic jiného, než k té implementaci přistoupit. A já se nechci dostat do situace a snad se mnou někdo z vás, že se někdy v březnu, možná v dubnu, naše poslanecká sněmovna do této situace dostane a že to tady budeme muset řešit a bude to už pod sankcemi. Proto bych vás chtěla požádat a můj záměr je skutečně snad racionální pro vás, pro všechny, abychom přijali jako poslanecká sněmovna parlament po té, co zařadíme ten bod na program, usnesení, ve kterém jasně zákonodárný sbor deklaruje to, že odmítáme toto omezování zbraní a že vlastně ti lidé z Ministerstva průmyslu a obchodu, z Ministerstva vnitra, kteří před projednáním v Evropské komisi pojedou na ta jednání do Bruselu, tak budou mít od nás, jako od zákonodárného sboru, jasný mandát. Dopustíme-li přijetí návrhu směrnice Evropské komise omezující prodej a držení zbraně v Evropské unii, je to pro mě absolutní omezení svobod a práv občanů celé Evropské unie, nejenom České republiky. A vzniká tím nebezpečný precedens. Tvorba nic neříkajících nebo všeobjímajících, tedy vágních legislativních opatření pro oblast prodeje a držení zbraní je další ukázkou impotence Bruselu adekvátně reagovat na nastalé bezpečnostní hrozby a rizika. Přišlo mi úplně absurdní, že s něčím takovým Brusel přichází po sérii teroristických útoků v Paříži, Belgii a jiných zemích. Nestačí jen zdvihnout obočí nad tím, že Evropská komise zvyšuje bezpečnost občanů Evropské unie a bojuje s terorismem způsobem nevídaným, způsobem, kdy chce odzbrojit občany Evropské unie. Pokud je mi známo, a prosím, případně mě vyveďte někdo s přednostním právem z omylu, neznáme asi moc případů, kdy teroristé legálně drží a použijí zbraně. Nastává nová epocha evropské integrace, epocha, kdy Evropská komise nebojuje s problémy a nečelí výzvám, ale handrkuje se s členskými státy a navrhuje úplně nová, nesmyslná řešení. Pomyslně tak válčí s razítkem v ruce proti svým občanům a jejich právům. Návrh komise mě utvrzuje v tom, že podobná opatření nás vrhají zpět do doby nesvobody. Doufám, že pokud by mělo dojít k tomu, že návrh bude skutečně předložen Evropskému parlamentu a Evropské radě, najde se dost rozumu pro kategorické zamítnutí návrhu komise. V této souvislosti bych ráda zmínila, že frakce, ve které je sdružená Občanská demokratická strana, tak jasně odmítla návrh této směrnice. A já bych tím chtěla požádat kolegy, kteří sedí v poslanecké sněmovně a mají zároveň poslance v Evropském parlamentu, aby na ně apelovali, aby tak činili i oni ve svých frakcích. Abyste se vyznali v tom, co se vlastně všechno zakazuje, tak mi dovolte, abych vám přečetla otevřený dopis sdružení LEX, což je sdružení na ochranu práv držitelů zbraní, zastánců práva na držení zbraní v celé Evropě. Vážení kolegové, je
jelikož vám píše z České republiky, dovolte mi nejdříve, abych vám naší zemi představil. V naší republice je držení a nošení zbraní skutečné právo, zaručené zákonem každému dospělému, svéprávnému a bezúhonnému člověku. Zbrojní průkaz je nárokový, každý, kdo splní podmínky zákona, na něj má právo. Povolení na zbraně kategorie B jsou také nárokové, stejně jako povolení k nošení zbraně. Máme krátké zbraně, které používáme ke sportovní střelbě a nosíme je pro sebeobranu. Máme samonabíjecí pušky, odvozené od vojenských zbraní, které používáme v různých sportovních soutěžích a cvičíme s nimi pro případ, že by naše milovaná země potřebovala, aby její občané byli připraveni její obraně. Tradice naší myslivosti sahají více než 1000 let do minulosti a naši sportovní střelci se z olympijských her málo kdy vracejí bez medaile. Ženy nevýjímaje. Podle Institutu pro ekonomii a mír jsme také 10. nejbezpečnější zemí světa. Násilná kriminalita je u nás nízká a kriminalita se střelnou zbraní zanedbatelná. Spolu se Švýcarskem, jehož tradici svobody, demokracie a nezávislosti velmi obdivujeme, je naše republika příkladem, že k tomu, aby země byla ozbrojená, pokojná a svobodná, není třeba nic víc než pevné odhodlání jejich obyvatel nenechat si tyto hodnoty nikým vzít. Jsme si jisti, že znáte současnou situaci výší ze Sdružení na ochranu práv majitelů zbraní. V reakci na teroristické útoky v Paříži spáchané zakázanými automatickými zbraněmi a rozhodně nelegálními výbušninami chce Evropská komise předstírat schopnost ochránit občany evropských států tím, že jim omezí legální držení zbraní. Mezi navrhovaná opatření patří, a tady prosím, aby zbystřili všichni ti, kteří již dneska vlastní zbrojní průkaz jakéhokoliv typu, tak tato omezení jsou za prvé zákaz samonabíjecích pušek, které vzhledem připomínají automatické zbraně. Zákaz zbraní, které při teroristických útocích v Paříži nebyly vůbec použity, ale jsou důležité pro národní obranu mnoha států. Za druhé, automatické zbraně a samonabíjecí zbraně se vzhledem automatických mají být zakázány i po znehodnocení. Všechny sbírky by byly postaveny mimo zákon s výjimkou muzeí, které ale budou muset své exponáty znehodnotit, čímž nevratně poškodí jejich historickou a kulturní hodnotu. Víte, já jsem starostka na Praze 2, kde máme kryptu Cyrila a Metoděje. Víme, co se v Reslově ulici stalo, co se tam odehrálo. Skutečně chceme, aby vojenský historický ústav zničil zbraně z atentátu na Reinharda Heydricha? Za třetí, všechny ostatní znehodnocené zbraně spolu s plynovkami, poplašnými zbraněmi, paintballovými a airsoftovými replikami a podobně budou přesunuty do kategorie C, zbraně na ohlášení, což v České republice znamená zbrojní průkaz. Takže vy ti, kteří nemáte zdroják a chtěli jste si občas s partou kamarádů někde zahrát paintball, nebo máte rádi historii a jste třeba v nějakém spolku, kdy se snažíte v rámci spolku předvádět i nějaké ukázky bojových bitev, tak nebudete moc používat ani repliky zbraní. Pokud je budete chtít používat, budete si muset opatřit zbrojní průkaz. To je paráda, co? Za čtvrté, komise předpokládá, že její příkaz, tedy zabavit a zničit všechny nové zakázané zbraně, provedou členské státy, zároveň ale nepředpokládá žádný dopad na unijní rozpočet, z čehož plyne, že buď náklady konfiskace ponesou členské státy, nebo se bude vyvlastňovat.
si, že současná drakonická omezení zbraní v Anglii začala v roce 1987 právě takto. Zákazem samonabíjecích pušek vojenského vzhledu, protože nejsou to sportovní zbraně, nejsou to lovecké zbraně, nikdo je vlastně nepotřebuje. Věřím, že z tohoto příkladu a z mnoha jiných je jasné, že ty politicky nekorektní černé ilegální pušky ve skutečnosti tvoří nárazníkovou zónu mezi zákazem a vaši loveckou nebo sportovní puškou a pistolí. Tady žádné z výše uvedených omezení, tak jak jsem vám je přečetla a okomentovala, tak by masakrům v Paříži nezabránilo. Evropské směrnici o nabývání a držení střelných zbraní, ale skutečně je jedna díra, která umožnila teroristům získat zbraně, které jsou pro civilní držení dávno zakázány. Evropská komise tvrdí, že zbraně použité při pařížských masakrech nebyly koupeny legálně jako automatické a už vůbec ne samonabíjecí, ani nebyly propašovány zvenčí. Podle komise byly koupeny jako znehodnocené a kvůli nedostatečným předpisům o znehodnocování je teroristé snadno opravili do původního stavu. To je ovšem v rozporu s evropskou směrnicí, ta jasně říká, že znehodnocená zbraň musí být nevratně upravená do nefunkčního stavu. Postupy těchto úprav měly stanovit členské státy a aby se předešlo právě této situaci, kdy se nějaký stát rozhodne, že zavařit skrz hlaveň dva kolíčky úplně stačí, což evidentně nestačí, nařídila směrnice vydat společné pokyny o standardech a technikách znehodnocení, aby bylo zajištěno, že znehodnocené zbraně jsou nevratně neschopné střelby. A orgán za vydání těchto pokynů a dohlédnutí na jejich dodržení byla Evropská komise. Ano, čtete, nebo vy mě posloucháte správně, podívejte se sami, směrnice číslo 2008/51 EC, článek 13/1 praví. Komise vydá postupem podle článku 13a odstavce 2 společné pokyny o standardech a technikách znehodnocení, aby bylo zajištěno, že znehodnocené zbraně jsou nevratně neschopné střelby. Další odstavec praví. Členské státy uvedou účinnost právní a správní předpisy nezbytné pro dosažení souladu s touto směrnicí do 28. července 2010. Máme konec roku 2015. Neprodleně sdělí komisi její znění. To znamená, že komise o tomto problému ví nejméně 5 let. Nic neudělala. Teprve minulý týden tyto pokyny narychlo vydala. Jsou šité horkou jehlou. S tím, že zabrání dalším masakrům. V naději, že lidé přehlédnou skutečnost, že i pařížským masakrům se dalo zabránit, kdyby komise těch 5 let něco dělala, něco s tím, co tam je jediné správné, na co je třeba poukázat. Bohužel ta situace s tím projednáváním a s úmyslem to prosadit za každou cenu je ta informace vážná. Komise je odhodlána provést své plány za každou cenu v nejkratší možné době. Proto se na vás znovu obracím, abyste apelovali na své kolegy, europoslance i na kolegy ve frakcích, ve kterých jste sdruženi. Vidím tady pana ministra zemědělství, tak mě samozřejmě okamžitě napadá myslivost. Vidím tady pana ministra obrany, mimo jiné spousta těch instruktorů, kteří drží ty zbraně, tak jak jsem vám je popsala, držet je budou muset přestat, pokud ta směrnice bude platit, tak fungují jako instruktoři, ať už pro aktivní zálohy, nebo i pro profesionální armádu, která si je najímá, takže i to přinese komplikace tohoto typu. Skutečně v České republice máme velmi přísné podmínky pro získání zbrojního průkazu, ale, a to je správné, že práva vyvažují povinnosti, majitelé zbrojních průkazů mají pak velké možnosti, co si koupí a co s tím dělají. Přes
přes tyto poměrně velké možnosti a přestože životní úroveň není vyšší než těch původních 15, té původní 15 Evropské komise, jsou, znova opakuji, trestné činy ze zbraní naprosto minimální. Především pak, když se vezmou trestné činy z legální zbraní, kategorie A, B, C, ty jsou na úrovni úplně miniaturní statistické chyby. Z toho jednoznačně vyplývá, zbraně v České republice a právní úprava, ať už to je zákon o zbraních 119/2002 plus ostatní prováděčky, nepředstavují žádné bezpečnostní riziko. Zákaz samonabíjecích zbraní je holý nesmysl, protože dnes již zakázaných zbraní jsou to nejhlídanější zbraně, nejhlídanější. Na každou jednu zbraní musí zvlášť pod povolení, musí být zvlášť povolení vydané policií České republiky. Každá jedna zbraň musí být zaregistrována a každá jedna zbraň je pravidelně policií kontrolována při prodlužování zbrojáku. Máme centrální registr, který je tady, schvaluje se v České republice, nebo schválila se už prováděčka na zákaz prodeje zbraní a střeliva přes internet. Reguluje se dostupnost zbraňových součástek, těch opatření, které Česká republika s tou tradicí, která tady u nás je v historii, navrhuje a provedla již celou řadu opatření, tak je skutečně velmi mnoho. Já bych možná jenom využila toho, že tady je pan ministr obrany, který je shodou okolností z jedné strany, jako je paní eurokomisařka Jourová, aby jí možná vysvětlila, já chápu, že ne každá žena si libuje ve zbraních tak jako já, nebo paní Bebarová-Rybrová, ale možná trošku osvěty, možná kdyby třeba jí někdo z ministerstva obrany, paní Jourový, proved nějakou instruktáž o tom, jaké ty typy zbraní jsou, aby nepsala lidem, který tomu fakt rozumějí, aby jim nepsala nesmysly. Jo, já vám tady přečtu reakci na její dopis, který jí poslali, je to trošku trapné, že se aspoň není schopná paní Jourová s někým poradit, kdo by tyhle ty věci trošku měl lépe nastudované, takže právě zástupci Lexu píšou: vážená paní eurokomisařko, právě jsme si přečetli vaše vyjádření ohledně směrnice na regulaci zbraní EU. Při vší úctě k vám, ale vaší práci musím konstatovat, že ta odborná blamáž, kterou ve svém vystoupení předvedl nedávno i pan senátor František Bublan, viděli jsme to v interview, nebyla ojedinělou, že se patrně jedná o obecný jev a jsem slušně řečeno velmi rozesmutněn tím, že lidé, kteří mají či budou mít právo o tom rozhodovat, mají tak špatné informace a přehled o tom, o čem rozhodují. Jak pan senátor, tak vy jste ve svém prohlášení smíchala jablka s hruškami. V jedné větě hovoříte o nelegálně upravených zbraních, o takzvané reaktivaci deaktivovaných zbraní. A v té samé větě mluvíte o restrikci samonabíjecích poloautomatických zbraní. Dovolte mi tedy sdělit vám jedno sladké tajemství. Jde o dvě naprosto odlišné věci. Ano, já rozumím Evropské komisi, že se jí nelíbí, že kdejaký terorista si může koupit reaktivovanou zbraň a jít s ní vystřílet koncertní síň. Věřte, že toto se nelíbí vůbec nikomu, ani legálním držitelům zbraní, kteří mimochodem patří mezi lidi, kteří nejvíce dbají na to, aby sami dodržovali zákon. Ale to se stále bavíme o reaktivovaných zbraních, tedy o zbraních, které byly původně vojenské, následně velmi nedbalé deaktivované, dle pojmu našeho zákona o zbraních znehodnocené, aby nestřílely vůbec. A následně zase nějakým kutilem uvedené zpět do střelbyschopného stavu. Ano, to je opravdu velký problém. Všimněte si ovšem, že tyto zbraně mají jen velmi omezený okruh zdrojů, že žádná taková zbraň nepochází z České republiky. Proč? Protože máme dobře stanovený postup znehodnocení zbraní, například vyhláška Ministerstva průmyslu a obchodu 371/2002 a uvedenou do praxe její aplikaci. Každou znehodnocenou zbraň musí vidět ještě policie, opakuji to tady po druhé. Takže řešení problému zneužívání reaktivovaných zbraní vůbec není o jejich zákazu, protože teroristům jsou
Zákazy víme, kde všichni. Řešením je stanovení správného postupu při znehodnocování. Pak se totiž na trhu neobjeví nic, co by teroristé mohli reaktivovat. Pak se ale ještě bavíme o samonabíjecích zbraních vojenského vzhledu. Jak je definuje směrnice, která je chce zakázat. A tady, vážená paní komisařko Jourová, je Evropská komise úplně vedle. Tady jsem nikde nenašel jediný reálný důvod, proč chce komise tyto zbraně zakázat. Tyto zbraně má jen v České republice odhadem kolem 100 tisíc lidí a těch zbraní je odhadem 200 tisíc kusů. V evropském měřítku to vynásobte tak 30 až 50 násobkem. To všechno jsou legální zbraně, ke kterým se v Evropské unii může dostat jen držitel zbrojního průkazu nebo obdobného dokladu v zahraničí, který se možná jmenuje jinak než ten náš zbrojní. Všechno to jsou zbraně, na kterou každou jednu konkrétní musí vydat příslušný útvar policie povolení k nákupu a která je každá jedenkrát registrována a pravidelně kontrolována a testována policií. Teroristé tyto zbraně nemají a nepoužívají. Dovolte mi v závěru svého vystoupení, abyste, vážené kolegyně a vážení kolegové, měli jistotu, že mým cílem není obstruovat ani dostávat vás, členy vládní koalice, do nějakého diskomfortu. Já vám navrhnu usnesení, které vám teďka přečtu. A pokud by se vám to usnesení líbilo, jsem připravená třeba ještě o nějaké pauze se s jednotlivými kolegy domluvit na nějakých úpravách. Když mi ten bod zařadíte, ať víte, když mi ho zařadíte, co bychom tady schvalovali. Já to opravdu považuji za důležité a myslím si, že toho času dávat to sem v tom týdnu před těmi svátky, kdy tady máme celou řadu třetích čtení, já nevím. Já si myslím, že a slibuju, že já už bych k tomu nějak zásadně nevystoupila, že když byste to zařadili, tak za sebe říkám, že můžeme pouze hlasovat o tom usnesení, které si vám teďka dovolím přečíst. A skutečně moc vás prosím, neberte to na lehkou váhu a podpořte mi ten návrh na zařazení na dnešek jako bod, ideálně první bod, ale kdyby už jiné body byly zařazeny, tak jako bod následný. Moc vás o to prosím, o tu podporu. Kdyby to dneska neprošlo, tak zkusme to navrhnout na program 27. 28. A ještě je schůze 29. No, já se omlouvám, ale vy v tom, co jste mě odevzdala, navrhujete 27. jako první bod, 8.12. jako první bod a 9.12. jako první bod. Ano, a dnešek. No to je 27. Takže souhlasím 27, tak, 8 a 9. Ano, tak. Děkuju. Děkuju za upřesnění a dovolte mi, abych vám teda v závěru přečetla ten návrh usnesení, abyste v případě, že to zařadíte, věděli, o čem bychom hlasovali. Návrh usnesení Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky k zpřísnění podmínek pro kontrolu nabývání a držení zbraní a střeliva navrhovanou směrnicí Evropské komise. Za prvé, Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyjadřuje nesouhlas se záměrem Evropské komise zpřísnit kontrolu, evidenci, nabývání a držení zbraní a střeliva, které jsou drženy a užívány legálně v souladu s vnitrostátním právem členských zemí Evropské unie. Škoda, že mě dva předsedové klubů neposlouchají, pane předsedo Poslanecké sněmovny. Já prosím, abyste nediskutovali mimo mikrofon. Prosím pány předsedy a pana poslance, aby ukončili tu debatu a umožnili paní poslankyni přečíst usnesení. Prosím. Za druhé, Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky odmítá, aby Evropská komise zasahovala do funkčního systému kontroly, evidence, nabývání a držení zbraní a střeliva nastaveného právním řádem České republiky. Za třetí, Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyjadřuje podporu vytvoření všech funkčních opatření k
které povedou k potírání nelegálního obchodu, nabývání, držení a jinou manipulaci se zbraněmi a střelivem. Za čtvrté, Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky odmítá, aby Evropská komise v reakci na tragické události spojené s teroristickými činy v Paříži perzekuovala členské státy a jejich občany neoprávněným zpřísněním legálního držení zbraní a střeliva. Za další, Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky deklaruje, že každý občan České republiky, který splní stanovené zákonné podmínky České republiky, má právo držet zbraň a odmítá represi zákona dbalých občanů České republiky. Za další, Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky odmítá plnit zcela vágní opatření Evropské komise, které vedou k potlačení práv občanů České republiky. Za další, Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky pověřuje předsedu vlády České republiky, aby podnikl všechny právní a diplomatické kroky k zabránění přijetí takové směrnice, která by narušovala český právní řád v oblasti kontroly, nabývání a držení zbraní a střeliva a tím zasahovala do práv občanů České republiky. Tohle je návrh usnesení, na kterém jsem připravena se ještě s některými z vás, kteří o to mají zájem, bavit a skutečně vás moc prosím o podporu tohoto návrhu a slibuji, že ten můj dlouhý úvod, který jsem tady teďka měla, tak nebudu opakovat. Mým cílem není tady obstruovat, skutečně tento zákon považuji já za velmi zásadní. Děkuju. Ano. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, přeji pěkné dopoledne, než budeme pokračovat v projednávání dalších bodů, přečtu omluvenky, které ke mně dorazily.